byl malý, tak jsem jenom kopal do všeho. A mamina už na mě byla i naštvaná, že jsem do všeho kopal. Začal jsem hrát ve svých 4 letech za tým SKZČ Plzeň. Přivedl mě k tomu můj otec, kdy vlastně můj brácha začal hrát fotbal a táta chtěl, abych neseděl jenom doma, tak jsem začal hrát taky. Ve svých 12 letech jsem se stěhoval na Viktorie Plzeň a jsem tu dodnes. Můj největší dosavadní úspěch je, že jsem se probíval do reprezentačního týmu. Nejvíce vděčím určitě rodičům, kteří mě k tomu přivedli, a pak taky trenérovi, panu Koutníkovi, který byl můj vlastně první trenér. Je to přínos pro ty mladé hráče, aby se adaptovali na dospělý fotbal. Dan Černý, hráč, který prošel mládežnickými celky ve Viktorce, díky jeho střelecké formě a herní formě v podzimní části soutěže, věřím, že má schopnost se prosadit do přípravy s A týmem. To hráč, který je nesmírně pracovitý, jak v tréninku, tak v utkání. Potvrdil to je vlastně už v téhle sezóně v juniorské lize, nastřílel 8 branek. Perspektiva obrovská, ale pracovitost a vůle je jedna věc a talent druhá. Já věřím, že Dan splní obě tyto varianty. V nejbližší době bych se chtěl probojovat do A týmu Viktorie. V národním dresu jsem debutoval, kdy jsem letěl s týmem do Mexika na mistrovství světa U17. V paměti mi utkvěl zápas s Maďarskem, kdy jsme hráli 2-2 a dal jsem oba góly. Můj fotbalový vzor je Wayne Rooney a chtěl bych si zahrát na Old Trafford.